Tak, včelstvíčko v Brně. Je to dobrý. Tady ten rozvoj včel je nádherný. Tady opravdu je vidět, že snůška je ve velkým. Co přesně nosí, odkud nevím. Je tady sice řepka samozřejmě v okolí, ale domnívám se, že vzdušnou čarou to bude tak 5 a více kilometrů, tak asi to. Protože poblíž řepka není, poblíž mám obilí. No, každopádně nosijou, je to poznat. A je taky fakt, že ovocný stromy kvetou ve velkým, takže to klidně může být jenom snužka z ovocných stromů, i to je možný. A pampelišky samozřejmě. Takže čeličky, celkem spokojenost. Za chvilku jim dole otevřu celý česna. Zábrany já nechávám celoročně, ale ty vložky otevřu tak, aby mohly lítat. Co se týká oček, tak postupně pozavírám, nechám otevřený jenom tam, kde bude matka k oplození. Protože opravdu takové včelstvo bude, kde bude matička k oplození. Budu nahrazovat matečníkem a měnit a vytvářet oddělky. Myslím si, že ten čas už nastal. Tady to včelstvo bylo hodně slabý. Posledně jsem se díval, tak už dost zesílilo. A myslím si, že ten jarní rozvoj ho krásně rozjede taky. Každopádně vyměním tady matku, protože to přezimování tady té matky se mně moc nelíbilo. Nebylo to podle mého gusta. Všechny ostatní dobrý, perfektní. Takže tohle byly spojené oddělky, tak jak to dělám, co nejde k novému majiteli, tak pospojuju pak. Tohle byly spojené oddělky. Sílou taky celkem pak překvapili. Nečekal jsem, že budou až tak silný a teďka celkem se rozjeli, taky jsem musel už je poprohazovat a dát nástavek. No, jdu si nachystat všecko na oddělky a na to, že budu do včel dávat matečníky, abych nahrazoval a měnil matky tam, kde chci. V prvé řadě si připravím úlečky. Vytáhnu svoje styrodurové úlečky, které samozřejmě po zimě musím prohlídnout, poopravovat, jsou už taky mají něco za sebou. Úlečky dám na stanoviště. Začíná, nebo už začal květen. Je to období rojení, nechávám to na stanovišti opravdu otevřený. Nachystám si do toho, co je potřeba, protože v tomhle týdnu oddělky opravdu začnu dělat, ale nebudu tam samozřejmě dávat už dopředu rámky, jenom si prostě nachystám ty úly. Předpřipravím si to, abych pak už jenom jednoduše mohl ty oddělky vytvořit, přidat tam případně matečníky. Protože co se larvení týká, tak to přiznávám, že moc nejde, i když každý rok pokusy dělám a budu dělat zásal až později. Teďka opravdu chci vytvořit v té nejlepší snužce a sezóně kvalitní oddělky. Takže nachystám na stanoviště a připravím si to. No tak, takže si to tady tak jenom předpřipravím na stanovišti, abych potom mohl jenom opravdu, už to pro mě bylo jednodušší, jenom rozděloval a vkládal. Protože pak to řešit samozřejmě při práci je na prd. Takže předpřipravený to mám. Objednaný matečníky mám taky, takže teď už jenom počkám, až nastane ta správná chvíle na vytvoření oddělku. A ty včelky, ono se dá poznat, že nosí. Jo, buď teda jsou obtěžkáni tím pilem, anebo když, jak oni dosedají, tak když jsou napity, tak je vidět, jak těžce dosedají, jak prostě při tom dosedání se snaží to ukočírovat a přistát. A kolikrát se jim to jako aj nepodaří, jak tady té, co teď byla. Protože je napitá, je těžká. Takže ono tím pozorováním u toho úlu se dá zjistit plno věcí, aniž by člověk šel dovnitř. Myslím, že v tomto týdnu jim už udělám tu česnovou vložku. No je to krása. Já bych se takhle vydržel na to dívat fakt hodiny. Je to krásný.